Klinické projevy dětských zhoubných onemocnění můžeme rozlišit na obecné a zvláštní, speciální ke každému nádoru patřící. Obecně platí, že tak jako u dospělých typickými projevy zhoubných nádorů u dětí jsou únava, bledost, nechutenství, hubnutí, zvýšené horečky, což jsou nespecifické projevy, které těžko přiřadit k nádoru a které diagnózu oddalují, nicméně signalizují, že něco není v pořádku. A pak je tam to zvláštní, každému nádoru odpovídající, tomu nejčastějšímu dětskému nádoru akutní limfoblastické leukemii. Pro ty malé děti typické bolesti kostí, děti kulhají, nechtějí chodit, batolata se chtějí nosit, což samozřejmě neznamená, že když toto je, že dítě má leukemii, ale může to i znamenat, že dítě má leukemii, bolesti v zádech, se zlobeninou bratlů, krvácivé projevy na kůži, protože je málo krevních destiček, zvětšující se bříško pro jezvičení a teda sleziny, to jsou typické projevy leukemie, které nakonec vedou rodiče k lékaři. Dětské mozkové nádory se projevují zvýšeným nitrolebním tlakem, což u malých dětí, velmi malých dětí, kojenců, batolat může vést k zvětšování hlavičky. Vždycky to vede k bolestem hlavy, která, když budí dítě ze spaní, tak by měly být indikací k vyšetření. Zvracení, ranní zvracení, bez typického nechutného nucení na zvracení. Změny chování. Podle věku u malých dětí neklid, nebo naopak spavost, u větších dětí třeba ztráta určitých návyků, zhoršení řeči, u školáků zhoršení školního prospěchu, k tomu určité poruchy rovnováhy. To jsou všechno signály, které by měly vést rodiče dítě k neurologovi na vyšetření dětskému lékaři. Ty malé nádory, embryonální nádory malých dětí, embryonální nádory se typicky projevují rychle se zvětšujícím bříškem dítěte v situaci nádoru ledvin nebo nádoru jako je neuroblastom. A dítě si stěžuje na bolesti z útlaku okolních orgánů. Lymfomy se mohou projevit zvětšenou rychle rostoucí místní uzlinou na krku, na hrudníku, ale i zhoršeným dýcháním, kašlem, situaci, kde se rozšiřují, zvětšují uzliny mezi hrudí, nebo naopak bolestma břicha, v situaci tzv. Burkittova lymfomu, typického nádoru dětí, který roste v dutině břišní a velmi rychle se šíří po dutině břišní a vede k náhlým příhodám břišním. Takže to jsou náhlé onkologické situace, které vyžadují rychlá řešení. Kostní nádory často mohou způsobovat bolest kosti, bolest kyčelního kloubu podle toho, kde jsou lokalizovány. A nevzácně u těch dospívajících se tato bolest vztahuje k nějakému úrazu při sportu, protože každý dospívající nějaký sport dělá a vždycky najde důvod, proč ho někdo někde kopnul. A ono to bohužel není kopnutí do holeně, ale je to zhoubný nádor, nebo může to být zhoubný nádor. To jsou všechno situace, které diagnózu oddalují. A tak nám některé nádory diagnostikujeme velmi rychle rostoucí nádory během několika, dejme tomu, dnů, týdnů. A u některých jiných nádorů záludně se ta situace vyvíjí měsíce, než třeba diagnostikujeme nádor mozku nebo Ewingův sarkom pánve.